vy už jste tady. Tak jdeme na věc, na show. Top show! Můj kamarád, co se na nás točí, tak mě sváže tímhle lanem. A já se budu snažit. Se z toho lana dostat, co? Jak to víš? No, teď jsem vševědoucí. Ne, dělám si legraci. Tak bam, bam, bam. Tak jdem do toho, ne? No, Tak aspoň vidíte, že to nejde. nejde to, ani se ti nedivím. Tak já ti, tak jo. Jdeme teda do toho. Jak by ne, já už se do toho pustím. 3, 2, 1, go! To vám řeknu, že ten provaz je hnusný jako hovínko. A používáš dobrou taktiku. S těma zubama. To bys byl radši tím zombíkem, ne? No přesně. Jak je v té písničce. Tak ten provaz musí být tak dobrý. No, Tak, jedna ruka uvolněná, hned to půjde líp, co? přesně. Už se trochu vyvěz. Už se to rozmotat, aby se... Bylo rychlejší, než jsem čekal. Ani se ti nedivím, taky jsem čekal, že to bude další. A to vám řeknu, že je to fakt můj sen. Pro vás, co? Kdyby se někdo živil provazem, no takhle by se teda nejet. To bych taky nejet. Dobrý. Tak, Kubo, to zvládneš. Tak to je fakt napínavý. Snad se z toho dostaneš. Jo, tak to bude jednoduchý. No to nevím. Nebo aspoň trochu víc jednodušší. Pojď. Tak to by se mohl zvrhnout takhle. No jo. No tak. To zvládneš. Tak to se ti fakt povedlo, ten pád. Ještě vzadu, to bude trochu těžší, no. Tak, už to skoro máš. No tak. Už to skoro je, ne? Tak se bohužel musíme rozloučit s kamarádem. Tady já. A takže příště u dalšího dílu. Ahoj! Šusák busák! Bam, bam, bam!